Takže čau lidi, dneska máme 23.12. den přes štědrý den a podívejte se, jak v Brně sněží, tenhle je sněhová kalamita lidi, podívejte na to. Asi všichni víte, ale je to jako mazec. Já jsem měl Voskovic a to je jako masakr, tak nám sněží, podívejte na to. To je sněhová kalamita, to se takhle nevidí. To je takhle sněžidlo. Je mazec. Taková sněhová kalamita. Se tam nevidí, tak vážně ne. Já si nepamatuju, kdy takhle sněžilo. To jednou sněžilo, ale to bylo v noci. V noci. Měli z toho kina. Teď. To je jako fakt mazec. No nic. Se nevidí jen tak každý den lidí, aby takhle sněžilo před štědrým dnem. Kdyby to čistě teoreticky mohlo do zítřka vydržet ten sníh. Tak lidi, já už mám skoro všechno nakoupený, teď jsem měl ještě povánoční stromek. Sehnat ho jako předposlední den před Vánocama, to byla jako síla. Jo, to mám celý zasraný. To musíme odemčit. Musím najít zase klíče. Ježiši lidi, to je hrozný. Já ještě to zase vytáhnu. Mám trubičky, co jsem jel do Voskovic pro domácí. Ještě. A tady máme ten strom. Musím dát sem. Takže to zase zavřem. Hej, otázka, jestli naši jeli taky pro strom, protože v tomhle počasí, no i nevím. To ale masakr. Se nevidí takhle často. Takže lidi, jo, tak se zatím mějte a uvidíme se na štědrý den ve videu.